Něco nervozitu. Nervozitu asi máte vždycky, jako to nebudu tvrdit, že to není ani před ligou, ale já si myslím, že to byla hlavně škola, protože když najednou přijeli sem hráči AC Milána nebo Barcelony, tak samozřejmě určitě některé příběhy byly i úsměvné, jak někteří hráči si chtěli vyměnit dresy s některýma hráčema, nakonec zjistili, že po 20 minutách už asi nepřijdou a ty dresy si nevymění. A nebo když se třeba někteří hráči AC Milan rozcvičovali jenom v trenkách a viděli, jaké mají figury, tak možná to právě byla motivace, aby ti hráči začali možná na sobě trošičku víc pracovat, a protože zjistili, že ono to není jenom o tom, že ti hráči hrají v těch klubech a mají úžasnou kvalitu, ale vidí na nich, jako, že asi to není jenom tak zadarmo, ale musí udělat maximum pro to, aby vůbec tu výkonnost měli.